Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stardew Valley a nám, jak tak poslouchám, prší. Což je super, z jednoho prostého důvodu, a to, že nebudu muset zalývat. A přišla nám pošta. Ahoj, já prodávat klobouky. Dobře? Pouk. To bude asi nějaký slang jako... No pouk je jako by... Strčit, že jo? Píchnout, jak na Facebooku poukujete, no. Ale... Headmouse. Počkej. To je jako... Nějaká myš, jo? A další ještě dopis máme? Počkej, tak... Šup. Drahý doktore, už to je hodně dlouho, co jsem od tebe slyšela. Protože to je máma. A doma pořád všechno při starým. Chybíš mi s láskou máma. PS. Našla jsem obálku s nějakými penězmi, které po sobě nechal děda, tak tady je máš. Jo, který ti zanechal děda. Dobře, hele, super, babi, díky. Teda babi, mami. Tak. Díky ti. Protože díky tomu my si budeme moci dovolit kurník. No, 28. by prý mělo začít léto, nebo spíš skončit jaro. To znamená, že nám to tady zhnije. Snad teda něco ještě vyroste. To by bylo dobrý. My máme co za questy. Postavit ten kurník. Jít hlouběji do dolů. Proč? Jo, tady je zpět. Aha, dobře. Tak víc. 27 lidí. Ten čaroděj se nepočítal za člověka. To je zvláštní. Čaroděj není člověk, je to potvrzeno. Čaroděj not human confirmed. Budeme muset někoho najít někde. No víš, kam jdeme, ale... My jdeme do města, ale Pierre ještě nemá otevříno. To je tak, když to musíte zalejvat. To pak máte celý den jako nějaký moc volnej. Podíváme se na nástěnku. Dneska má narozeniny Pierre! Pierre má narozeniny, tak mu dáme kytku. Nebo co bychom mu mohli dát? Dáme mu květák? Myslíte, že by měl radost z květáku? To asi ne. Nebo s fazole možná. Jak to, že tady, jo, proto, ono se to vlastně dá nahoru, aha. Už vidím. Tak. Počkat, ne, tady. Co mu dáme? Chodník bychom, kraba by mu. Nebo tulipán, hele, dáme mu tulipán. Co? Tulipán, nebo... To je malina prostě. Nebo bombu mu dáme. Narafičíme na něj připravovaný teroristický útok na Pelikán město a bude zatčen. Převezmeme jeho obchod a staneme se nejbohatším občanem v Pelikán City. Okej, tak mu dáme tulipán, dobře. Ale mohli bychom si vypěstovat nějaký tulipány. Že jo? Na různý ty svátky a teda na různý ty narozeniny. Ono sice jako trhat někde to luční kvítí tady u cest, to je sice fajn, ale asi to některé slečny a dámy tady moc jako neosloví. Třeba něco najdem. Nic jsme nenašli. Pierre by měl být otevřeno. Tak. Sorry Pierre, že ti to tady celý takhle jako za... Tady máš... Ale počkej. Tady máš... Tady k narozeninám, to je o tebe milé. Tak. Já vím, já jsem totiž takový milý člověk strašně. Výborně. Hele, tulipány, za jak dlouho to? 6 dní, což je strašně dlouhý. Je tady něco za 2 dny? 4 dny. Všechno je to jenom jarní, jo?
všechno je to jarní plodiny, to jsou jazz. Co je jazz seed? A to je taky jarní. To jsou nějaký taky ty modrý kytky, já vím, já jsem to zkoušel jednou, ale nic, ale Pierre, asi nebudem nic nakupovat dneska. Já tam toho mám hodně, ono toho hodně zhnije, tak si počkáme, až budeš mít nějaký letní věci. Pojďme zatím nahoru, počkej, zlepšil se nám vztah s tebou? Pierre, no jasně, zlepšil. Nebo možná už byl předtím lepší. Nevím. Tak, konečně jestli to ten, jako, jestli bude stát teďka 6000 ten kurník, tak to už jako fakt ne, hele. To už jako fakt ne, to už bych nerozdejchal. No, to víš, že jsem promočený, kdy tam prší, ne, Ježíšmarja. Vidíš, že bych měl deštník? Ne. No, to je dobře, že tě zastaví, abys splnila práci. Aha, voda nemůže pracovat, když je... No normálně na to bych se... To mi není souzeno tohle. Mně to prostě normálně není souzeno. Hele, tady. To si vezmeme. Počkej, nahoru tam jsme nebyli? Nebo byli? Takhle. Kolik to dává? On to dává dost energie. Tady jsme byli, tady ten... Homelessák. A počkej, a co je tady dál? Letiště, nebo co to tam je? Pojďme se tam podívat tady. Možná touhle cestou. Aha, tady je věcí. Sbíráme. Já mohli bychom se podívat do toho... Na ten ostrov zase někam tady, nebo na tu část tady. Tady, ne, neukám, tady. Tady. Jsem stavil ten most. Počkej, to jsme zase doma. A jak se dostanu na to letiště, sakryš? Ta mapa je taková strašně nepřesná. Musí být někde cesta nahoru, a jakože není. Tady. Ne, tady je cesta, ne. Tady prostě nikudy nevede cesta. A přitom, když se podíváte, tak tady má vést cesta nahoru. No to je železnice, to vypadá jak železnice možná. Ne, letiště, co by tady dělalo letiště hlavně? Nevím, to je nějaký divný. To je nějaký divný, tam mapa, pojďme se podívat do dolů ještě. Když už jsme tady. Do jaký, počkej, proč jdeš doleva, když mačkám doprava? 15 level. Musíme. Slisky, quest na slisky už mám hotovej, tak to nemusíme zabíjet. Teď už jenom najít nějaký žebřík. Ten bude spíš někde ve prostřed. Ho, měď. Aspoň nazbíráme nějakou měď. Šutry a tak dále. Tady prostě... Tak mě bejt. Ti nic neudělám. Ne, tady prostě nenajdeme... Žebřík. Uhlí by to chtělo. Uhlí vůbec nemám. Dá se nějak sehnat uhlí dobře? Au. Tady to bude zase úplně totálně za sehemžit potvorama. To je bomba. To jsou ty housenky, sakra. Ne! Tak.
Ježíš, to je zase ten červ nějaký tam. Ach jo. Tak, tady to. Je tady ještě nějaká měď, tamhle ještě sud. A je to lepší tím mečem, že jo. Tak. Ne, vůbec. Ježišmarja. Otoč se. Mouchy jsou teda neskutečně... Zemři už, moucho. Tak. Já chci jenom projít do 20. Nechte mě projít. Ale tamhle je to. Au. Ne, to prostě to ovládání... Nebude, nebudeme spolu kamarádi. Wow! Nějaký drahý shooter. Ametist, super. A topaz. To je paráda. Tak. Kvarc. Bomba. Teď už jenom najít... schody. Žebřík. Žebříku, kde seš? Tady seš, výborně. Jo, tady jaká to má, já nemám louče. Proč to zalejvám? Dneska hudba. Ale je tady tma. Tady jako s takovouhle žebřík nenajdeme nikdy. Není tohle jako uhlí? To je blbost, co? Ne, to je blbost. Aha, ty. Pryč. 18. Musíme se rychle dostat do 20. Furt jako... Furt mi přijde jako těžký nesmysl, že nemůžu vylézt prostě nahoru do toho předchozího levelu. Že prostě nemůžu jít do 17. teďka. Že buď to můžu... vlastně jenom vylézt, že jo. Pryč. Au. Ježišmarja, ten boj. Ten boj, to je boj. Takže najednou z ničeho nic začala hrát hudba. Hele, uhlí, super. Aspoň jedno. Já se asi najím. A najím se zlatýho lí... Ne, najíme se normálního líku. Zlatý prodáme. Tak, to by mělo zase na chvilku stačit. Trošku nás to i vyléčilo. No, tyhle se lítající jsou v pohodě. No, to je one hit, to je jeden zásah a je po nich. Pojď. Aha. Počkej, a tady tohle se to nedá se nějak jako, vidíte? Aha, no jo, ježišmarja, já jsem vůl, teď já takhle mohl, počkej, a není na začátku ještě nějaký. To mi taky nikdo neřekl, tohle. Že se to dá dělat. Tady už jich sedí. Ach jo. Ty bláho, kolik já jsem jich prošel těch... těch vozejků. Hodně asi. 19. Musíme rychle do 20. Je naštvaný. Oni mu zrudnou oči, on vždycky vypadá tak v pohodě. A pak jak ho mlátím chvíli, tak mu zrudnou oči, tý slizce teda. Ježišmarja. Musíme zabít rychle, než se přemění. Ne, doháje už, ale... Au, teď jsem tě zasáhl. Tak, konečně, boj trošku na úrovni. Tady jsou jenom tyhle ty parchanti. Tak. Prásk ho.
No, ale ten žebřík musíme hledat. Kde najdeme žebřík? Tady asi ne, co? To bude až, jako až dojdeme někam do středu tady ty spirály, nebo co to je. Tady ještě narazíme určitě na spoustu potvor. Aha! Fuj, kýchnutí. Ah. Ještě si to projdeme a pak se vrátíme. Budeme teďka jenom... Ne, počkej, jak si vezmeme, si další lík. Ježíš, tam jsou tři a kurňa. Ach, jo, aspoň dva. Jsem si myslel, že tak zvládnu dva, ale tři. To by, to už bylo moc. No, výborně. Tak, tady bude věcí, To je hotový zlatý důl tohle. Krásný, krásný. Ale furt jsem ještě tak... Wood Club, hele, Wood Club, co je Wood Club? 9 až 16 damage. What the fuck? Akorát je to pomalý. Je to pomalejší, bude muset být... Jo, tohle je taký... Tohle Ach jo. Jdeme rychle do dvacítky, než... Ježíš, ono už je 12. Ne. My zemřem. Já jsem si nevšiml, kolik je hodin. Běž tam. Truhla. Vem to. Meč. Bomba. You received steel sword. To je bomba. Tady proskoumáme pak. Nahoru. Furt prší. On to nedojde domů, ale... On usne tady... Počkej, půjdeme k Linusovi. Nepůjdeme k Linusovi, půjdeme k Robin. Půjdeme, kam dojdeme. Půjdeme, kam dojdeme, zase nás budou mít teda všichni za bezdomovce. Jedna hodina. Ach jo. To jsme to zase nevychytali v tom dole. Já jako, jak to, že se nedá třeba? Proč to tam není? Že by se v tom dole dalo třeba přespat. Na ty výpravy. Jo, že by člověk musel vyčistit level od potvor. Musel by mít sebou nějaký něco, že jo, nějaký ohniště, nějaký spacák nebo něco takového. A doplňovalo by to jenom část energie. Že by to nedoplnilo celou energii, ten spánek takhle jako bokem někde, ale ono furt prší. Voda mi to nepostaví prostě. Chápete to? My máme prostě smůlu na tohle. Tady se nám inventory full. OK, počkej, tak musíme dát šutry dáme pryč. Tyhle drahé věci dáme pryč. Monster loot, to můžeme asi prodat, co? Si myslím, že jo. Tohle dáme pryč, tohle dáme sem, to pak vyzkoumáme. Ten meč asi dáme sem. 4 až 8 plus 2 speed. No jo, ale tohle je 9 až 6. 9 až 6. Jako, já dostanu loot za v podstatě nějakýho, jakoby, že jsem se dostal na 20. level. Meč 4 až 8, ale předtím najdu prostě jen tak v bedně 9 až 6. Obyčejný klacek. Říkaj, já jsem dal shooter tam, co? To je jedno. To je fuk. A... To dáme sem, počkej, to dáme sem.
To dáme sem. Tyhle věci dáme nahoru, protože je prodáme. Tohle. Tohle taky můžeme si sbírat. Všechno. No výborně, toho se nám to... To je úroda, to je úroda. Počkej, tady ještě brambora. Kolik ty si už jednu vránu jenom, jednu vránu. Jsi normálně úplně zbytečný tam pomalu. Tak, všechno to. Tak, výborně. Haha, sklizeno. Skoro všechno sklizeno, tohle by ještě zítra mohlo. Nějak dorůst. Tohle to hold asi bude v háji, ale tohle by mohlo. Trošku posekat trávu, už zase narostla. tady se nám to nějak blíží k naší zahrádce, posekáme to. Doufám, že tady nemáme žádný krtky nikde. Tak. A kolik je? Půjdeme za chvilku za pěnem, můžu to všechno prodat. Ta nám to zase určitě nepostaví, protože no, ten má nic cenu zkoušet, takže půjdeme se podívat na ten ostrov. Půjdeme se podívat na ten ostrov, jestli náhodou tam není něco k nalezení. Na pláž se půjdeme podívat a pak vedle na ten ostrov. To by mohlo být zajímavý věci. No, tak, dobrý, jdeme. No, pak jsem zvědavý, co se tam teda ukáže za nový plodiny, který budeme moci vypěstovat. Budeme muset zase zasadit nový věci. Hele, počkej, má někdo na rozky, co? Kdo má? Emily. Emily je vedle, že jo? Není... It's locked. Aha, v naši není 9. Emily je vedle, co? Ještě tady nějaký quest, ještě se podíváme na quest. Kvarc, počkej, kvarc. Jeden za 75 zlaťáků, na to ti kašlu, kámo, hele. I když možná ono mi to zlepší to, ono mi to zlepší asi postavení, co, s ním, možná. Tak jo. Že seš to ty, Clinte, a rovnou asi vezmu ty geody. Tak, 550. 160. Peněz, jsme bohatý. 9000. Můžu koupit už něco novýho? Nemůžeme koupit něco novýho. Hele, to je Emily, není to Emily, ne, to není Emily, to je Abigail. Mě by zajímalo, koho jsem ještě nepotkal, ještě někoho jsem nepotkal. Mám 27 z 28. Vůbec netuším, koho jsem mohl neoslovit ještě. Kdo zbývá? Jaký domorodec? Vezmeme... Sakra. Emily se měl dát tulipán. My mohli koupit tulipán. No, jedno. Tak, vezmeme... Stříbrnou jí dáme, kytku. Tak. Počkej. Jo, tahle je dobře, a kde máme ty, tady ne vlastně, tady, tak, obyčejný kvarc dáme, ne, stříbrný ani zlatý, a tohle všechno tam vezmeme, tak, budeš prozkoumávat, teď už jenom zjistit, kde je Emily, a nedělá ona na té veterině, nebo ne, veterině, no, na té, v tom zdravotnickém centru? Tady, nedělá voda tady. Emily tady není. Nevíš, kde je Emily? Co si to můžu koupit? 500 energie, 200 života. Mě asi brutálně pak naroste energie a život, co? Muscle remedy. Okay. Emily! Tady asi nebude.
Ještě bych mohl tak, ještě kdybych tak věděl, kde ona bydlí. Emily, Emily. V popelnici nic není. Ne, tady nebudu. To je George a Evelyn. Emily. Není v salonu? To až od 5, ne? Od 12. Od 12 za chvilku tam bude otevříno. Emily. Ha! Emily. Emily, Emily. Kde jsou všichni? Nemůžu tam. Počkej. Hayley. A co tady vedle? Co tady vedle? Co tady vedle? Emily! Počkej, tam je Emily! Emily! Přišel jsem si pro tebe! Aha. Jak ti můžu dát dárek k narozeninám, když nevídeš? Emily! Sežeru ti ledničku. Cupcakey, mlíko, cornichony. Nejsou to ty, nejsou to taky okurky nějaký? Emily! Jste dostatečně dobří přátelé s Emily, aby si vstoupil do její ložnice. Ale já chci být dostatečně dobrý přítel s Emily, abych mohl vstoupit do její ložnice. Ho, oh, Emily! Počkej, ona jde? Jde. Počkej, Emily, kytku. Ahoj, Emily. Tady máš dárek. Vzpomněl jsi se o narozeniny, děkuji. To je báječné. Jo. Aha, vidíš, na tvoje narození jsem si nespomněl. Vzpomněl, ale nic jsem ti nedal. Ach jo. Se Paulička. Jdeme, tady má. Tak. Teď jdeme, kam jdeme? Na pláž. Ne, ke Clintovi. A na pláž. A pak ke Clintovi. Ale prvě na pláž. Tady něco. Aha. To je všechno. Ještě půjdem sem. Aha. Korály. Ty jsi záč. To je věcí. To je věcí tady. No ty bláho. Úp. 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 Tady zase začínají být nějaký zvuky. To je domolo, co? To je domolo. OK. Můžeme jet? Můžeme jet. Můžeme jít nahoru? Tady projít. Co ty jsi zač? Starý námořní, ale to šel. Mám tenhle starý náhrdelník, ale ještě na ten nejsi připravený. Dobrý, tak to bude muset asi vyleblovat ještě. Pak nám prodá náhrdelník, který spustí něco zřejmě. Vyvolá nějakou bestii, potvoru nebo něco. Tak, jdeme rychle, protože se už blíží konec. Konec se blíží! Konec je blízko, kajte se! Jdeme ke Clintovi. Clinte, nazdar, tady jsem ti přines. Kde to mám? Tady, a. Tady máš dárek. Aha! Jo, viděl jsem to tam. Jak se tam dal ten vzkaz. Tady mám peníze, díky. Splněný quest, díky. Tak. A zlepšil se nám vztah mezi náma. Nezlepšil. Tak na tebe příště dlabu, ty kokosová palice. Geody. Tak. Co jsme našli? Kalcit. Hlínu. Měť. Co to je? Artefakt. Trpasliční helma. Měť jedna. Celestín. Tak to je paráda. Počkej, tak co? Minerál, artefakt. Tak já nevím, ty minerály mám takový pocit, se hodí k nějakému kraftění. Ale ty artefakty asi můžeme dávat Gintrovi, ne?
Počkej, já vyhodil jsem něco do popelnice, nějaký starý dobrý artefakt. Hele, já ti ty... Já ti ty artefakty dám. Počkej, mám jenom jeden artefakt, jo. Tenhle. Ale... Minerály už ti nedám. By mě zajímalo, k čemu to je tohle, to darování těch věcí teda. To jsem nějak zatím nepochopil. Ale dobře, no. Počkej, a to korál můžeme prodat. Korál můžeme prodat, nebo je to k něčemu. Je to na kraftění. Hele, uděláme to jednoduše. Půlku prodáme a půlku si necháme. Tak, to je šalamounský. To je šalamounský rozhodnutí. To jsem to dobře vymyslel, že jo. Tak, kolik to stojí? 80? Tak, 80. Tak, půlku jsme si nechali, půlku jsme prodali. A když to náhodou bude k něčemu potřeba, tak budeme pořád něco mít. A když to náhodou potřeba k ničemu nebude, tak prodáme ten zbytek. Peněz máme dost. Dobře, hele, to je... pro dnešek všechno, protože už se toho víc do té epizody nevejde. Není to nafukovací, bohužel. A my se uvidíme zase někdy příště, tak já vám moc děkuji za pozornost a někdy zase čau.